Tak mám jeden hlavolam, tomu říkám tři svíčky a provázek. Ještě nikdo ho nevyleštil. Matematika u maturit opět kosila. To je nadpis novinového článku, ve kterém se uvádí, že matematika byla opět nejméně úspěšným maturitním předmětem. Tímto tvrzením uvádí pan Jindra Hojer svoji novou knihu Záhadné hlavolamy pro chytré hlavičky. Zdá se vám jméno autora povědomé? Pan Jindřich Hojer se narodil v roce 1924 v Praze. Jako malý kluk zde navštěvoval Foglerův skautský oddíl Pražská dvojka a Jaroslav Fogler se ho vybral jako vzor pro vytvoření jednoho z hrdinů slavných rychlých šípů. Nyní pan Hojer žije v Pardubickém domě pro seniory, kde se mimo jiné věnuje i psaní knih. Jak sám uvádí, na svém konti má již více jak 60 prvotin. Nyní by si rád splnil sen a jednu ze svých knih vydal. Já jsem hodně učil na různých školách, kromě toho, že jsem dělal teda chemii, tak jsem učil matematiku, fyziku, chemii, němčinu, latinu. No a v novinách jsem četl, že matematika je postrach pro maturanty. A já vím, že ty spousta žáků, který jsem doučoval, že jim stačilo jenom ťuknout, aby tu věc pochopili. A ve škole nějak na to nemají čas ty kantoři, aby jim to těm dětem vysvětlili z různých hledisek, že jo, posvítili na to z jedné strany, z druhé strany, ze třetí strany. Tam se najdou úlohy lehké, úlohy složitý, a takže já si myslím, že by si v tom mohli jako najít zálibu i dospěláci. Tak jsem vymyslel takovou věc, je v té knižce třeba Česko-matematický slovník. To jsem ještě nikdy neviděl. Já se tím živím prakticky celý život. A dával jsem to dohromady přes rok. A kolik vám je let? Na takový, jestli je nejlepší, kdybyste se mě neptal. Mě bylo 94 roku. Kromě toho já vymýšlím všelijaký hlavolamy taky. Mám jeden hlavolam, tomu říkám tři svíčky a provázek. Ještě nikdo ho nevyleštil. Já jsem měl původně počítač z myší. A s tím jsem byl spokojený. Pak jsme ten počítač zahodili a koupili jsme tamhle novější. Jenže tam není už myš, tam je jenom tím takhle. A jsou tam dvě tlačítka. Jedno normální a jedno, to je jako pravá a levá myš. A jak se ty levý myši dotknete, tak to s váma cvičí, já nevím jak prostě. Nejvíc mě naštve, když já napíšu třeba tři nebo čtyři stránky, pak tam něco blbýho zmačknu a ono se mi to vymaže. Jak pan Hojer ve své knize uvádí, i chodit se učíme chozením, plavat se učíme plaváním a psát se učíme psaním. A tak se musíme učit i logice, řešením logických úloh. Ve svých 94 letech pan Jindra sepsal knížku, která pomůže školákům k maturitě, maturantům k vysoké škole a vysokoškolákům pomůže trénovat jejich logické myšlení po celý život. Pomožme společně panu Hojerovi vydat jeho knihu.